já tě vítám u dalšího videa a tady to video bude o našem předávání vysvědčení na zámku, nebo dá se říct i z takových posledních dnů školy. Já budu muset za chvilku na bus, protože jdu na nehty, jdu si vyzvednout šaty. Už jsem říkala, že se je dělat nebudu a nakonec se udělám úplně hezky na zámek. Vám řeknu, co se mně stalo, jo? Já jsem dneska byla na 15-letý prohlídce u doktora. My jsme tam byli už na 7.30, takže jsme vstali, v 7 jsme vyjeli, u doktora všechno v pohodě prostě. Pak jsme přijeli domů kolem asi prostě jak před 8. A já jsem si řekla, že jako si chvíli sednu na sedačku a chtěla jsem si jít zkusit zaběhat prostě. Ale jak jsem si sedla a chvíli jsem byla na mobilu, já jsem začala být unavená. Já jsem prostě usnula. Já jsem na tom gauči usnula a spala jsem až doteď. Do 3/4 na 1 jsem spala. Já jsem měla jít zkusit běhat, stříhat video, měla jsem vysát prostě. A teďka mi za 25 minut jede autobus a já přijedu zpátky až v 5. Možná můžu doufat, že to stihnu na 4. přijet, ale pochybuju. Já prostě budu čekat hrozně dlouho, než půjdu na nechty a pak hrozně dlouho, až pojedu domů, protože to prostě jede debilně, úplně debilně. A few hours later. Takže hádejte co, Hozenka si zapomněla kameru doma, takže už asi 5:30, už mám nechty. No mám takhle bílý Francie, druhou jsem si nechala zkratit, vypadá mega hezky. Jdeme na ten story time, jo? Je to v kratonky, jako nic velkého. Jako. Přišla jsem na nechty a byla jsem jakože objednaná k tam jedný starší paní, která ty nechty dělá nejlíp. A pak jsem si všimla, že tam je nějaký nový borec, který ty nechty dělá. Tak jsem byla dobrý. Tady paní byla přede mnou, tak ta půjde k němu a já potom půjdu k té paní. Ne, paní byla jako. On už jí tam jako ten borec, co dělá ty nechty, tak už byla jako, že tak můžete. A vám, ne, jdu paní. Takže jsem tam musela já. Jsou fakt pěkný, jako snažil se, bylo vidět, že se snaží, nepospíchal s tím vůbec, což já jsem měla dost času, takže mě to nevadilo. Jediný co, tak mám ten křivej malíček, já nevím, jako jestli to půjde vidět, ale. Jako moc to z dálky vidět vůbec není, ale mě to docela vadí, když na to koukám já, protože já to prostě úplně vidím, jak je to úplně. Takhle mám prst a ten jede takhle prostě. Jakože ne tolik, jo, ale prostě já to vidím. Ty nechty mi jako doplňoval ten novej, co tam byl. A tady tu bílou Francii si pak najednou tam úplně přesedla ta starší paní s tím klukem, tak já jsem si úplně lekla, co se děje, ne? Takže mi tam začala dělat tu Francii. A když mi to dodělala, tak se přesunula zase o jedno, kde byla ještě jedna holka a ten jeden kluk, co tam už ty nechty dělat díl, tak si přesunul ke mně a ještě mi to tam dodělával. Takže všichni tři, co tam dělali ty nechty, tak mě byli. Všichni tři mi tam dělali nechty. Tak dobré ráno. Už máme 29. džuna a je 7.23 ráno. Je tu poslední den ve škole. Já to nechápu. Mě prostě nenabíjí nabíječka. Já tady mám přes noc. A vidíte, kolik mám baterky? Nic. A mám to zapojený. Celou dobu. Mamka mi přiveze třídní mikinu, já jí dám věci jako počítač a to, co jsem si ještě odnesla ze skřínky, jak to nemusím tát sebou. Ahoj. Takže pocity. Hrozný. Úplně na nic. Je to docela trapný, takový úplně divný. Musí mít ještě, jo, je to úplně takový, že ani tam nešlo. Docela nám to jde, je to hrozný. Máme šerpy. My jsme ve škole.
Prostě. Pokaž, že nebudu jíst lžičku. Jako prostě lžičku s jménem. Hej, tak to je hrozně cute. Ježiš, to je hezký. To nemůžu říct. To je taky. Naposled v téhle škole. Říct. Já se zároveň hrozně těším, protože už bych to další rok nedala v té škole, ale zároveň prostě jsem chodila 9 let. Už se tam nikdy nevrátíme. Já jsem chodila 9 let a teďka už tam nepůjdu, já už tam nevrátím prostě. Takže my jsme se zase poposunuli, teďka jsme jakože u tělocvičny. Je vevnitř, je tady úplně krásně chládek. A je... Je 1:09 a mě ve 37 jede autobus. Takže už jsem dávno doma, už je 15:39, já jsem taky chvíli byla na iPadu a koukala jsem se na jeden seriál a kresla si. A tak asi budu dělat maču a možná si dát nějaký čipsíky. Má vypětý mobil a blbne mi nabíječka. A já jenom jakože nemám. Což je trochu problém, protože se taky nemám moc jak nabít telefon. Takže je asi půl jedenáctý. Já už za chvíli hned budu spát, ale mám hezky nový umytý vlasy. Gorgeous. Vzdělám se obličej a jdu tady sama rychle sdílet pár mých pocitů. Přijde mi to hrozně nereálný, protože já si ještě fakt pamatuju, jak odcházeli ze základky moje sestřenice a taky běželi po těch sudech. A to jsou 4 roky. 4 roky, jo? Ona prostě příští rok už je na vysokou a já si pamatuju, jak oni odcházeli jako 9 a běželi po schodech. Absolutně se necítím na 9. třídu, jakože vůbec. Já jsem si vždycky říkala prostě, že omg, deváťáci, to je prostě, ty jsou obři, ty se musí cítit úplně takhle. Ale ne, vůbec se necítím tak, jak jsem si myslela, že se deváťáci cítí. Doteď si nejsem úplně 100% jistá, jaký šaty si chci brát. Máma mi žehlí oboje dvoje, děkuju moc. Ale pravděpodobně si vezmu ty zelený, takže je uvidíte teďka na hodně záběrech zítra. Hello. Je to tady, dámy a pánové. Dobrý, už tady sedím 20 minut, jenom úřel jsem. 25 minut, dobře. Takže tady jsou moje šatinky. Hodin? 7:44. Hana, jak se snížit? A když jsem nahoře, tak jsem moc vysoká. A když se snížím, tak jsem moc nízká. Prostě. Se mega líbí ty šaty. Já se opět dívím, že tady jako točím před těma lidma, protože oni jakože koukají na mě, vidí, že točím a já to tady prostě zároveň chodím. Už se cítím trapně. Co tady mám? Už jsme to zkoušeli jednou. To crazy. Asi naposled. No. Já jsem pamatuju furt tu naší písničku třeba. Pamatuješ si to? Jo, jako
Mně se pletla ta druhá sloka, ty žáci z šestky. Takže tohle jsou naše šaty. Vypadáme jak princezny. Aničko. Mám zeskat. Ty crazy. Cítíš se jako deváťák? Ne. Koukejte, kolik se vzadu hodné lidí. Ty vole minidaky. Ono prší. Jsme ve vlogísku. Boli. Čau. Hi guys. Já jsem dneska nebrečel. Já to si to zakřiknu a potom budu brečet. Tady je Luca. Tady jsem Julča. Tady jsem Julča. Anet. A strašně nás byly nožičky. Vlogísek. My jsme ve vlogísku. Bolí nás strašně nohy. Strašně umírám. Ano, to je... Luce, máme tě moc rádi, jsme ti chtěli říct. Milujeme tě. A budeš nám moc chybět. Luce se fotí právě. Ale já bych jí to vypla, ale vůbec nevím jak. Tak... Luce! Já nevím, jak se to vypíná. Ahoj. Byl jsem ludský partner na zámek. Ahoj, máme tady další den. Byli jsme na rozlučce, bylo to hrozně super. Už je prostě 1. července. Už začaly prázdniny a mě to absolutně nedochází. Dostala jsem tady dáreček od mamky za vysvědčení. On tady... To mazátko, který jsem vám říkala, že je hrozně super. A mám teďka Alehra. Já už tady čtu další věc. Alehra. Tak to jdem zkusit, jak to voní a to. Tak to je super. Miluji. A pak tady dvě pití. Mám tady Relax, Cola Malina. A pak tady. Na to jsem koukala, když jsem šli k Vietnamcům, že tam mají takovýhle pití a tak mamka. Koupila Arizona Green Tea with Honey and Plum. To vypadá úplně božsky. Mám fakt radost jako z toho pití, prostě. To vypadá úplně mega dobře. Já taky jsem myslela lentilky. Miluji lentilky. Napište mi, jakou máte oblíbenou sladkost. Moje to jsou momentálně lentilky. Děkuju moc, že jste se tady na to video koukali, můžete mi napsat, jak dopadlo vaše vysvědčení, jestli jste s tím spokojený nebo ne. Budu moc ráda, když mi dáte odběr, napíšete mi něco hezky do komentářů, dáte like, které na to video se vám líbilo a mějte se krásně u dalších videa. Love you!